Máme odstartováno. A tady celé pojmy. Samozřejmě není to nic jednoduchého. Každý určitě si vzpomene, kdo byl na táboře. Tohle hra se hrála většinou pro takový oddech. Takže už tež můžeme, máme kýbotoné, zázujeme kelínky a jdeme na to. Proudařka levá už je vyběhnutá, pravá taky, rozdělovač taky, Bčkařka taky a teď musíme nabrat vodu. A už máme nabráno, voda v první Bčku, voda v druhém Bčku, na rozdělovači. A už proudařku trefila Bčka.